Pro našince z Evropy zní Karakoram jako něco velice vzdáleného. Někteří si to exotické jméno spojují s bájnou horou K2, jiní s teroristy. Mnozí také s nekonečnou válkou Pákistánu a Indie o Kašmír. Přijeli jsme do Pákistánu, abychom se ve filmovém dokumentu pokusili odpovědět na všechny tyto otázky a odmytologizovali Karakoram i jeho obyvatele, kulturu a přírodu. Dobrým začátkem k pochopení a poznání každé země je její kultovní pozadí a náboženství. A tak naše první kroky v Islamabádu vedou do mešity Šáha Faisala. Z peněz tohoto vládce Saúdské Arábie byla totiž vybudována. Říká se, že pojme 100 000 věřících a je tedy největší mešitou v Asii. Byť nemá dlouhou historii, pyšní se velkou prestiží. Takovou, že i bývalý prezident Pákistánu Zia-ul-Haq ji zvolil za své poslední místo odpočinku. Zatímco Islamabad, oficiálně hlavní město Pákistánu, je budováno teprve od roku 1961, Rawalpindi, vzdálené pouhých 15 kilometrů, má mnohem delší historii. Vznikalo chaoticky, jako podpůrné a zásobovací město britské vojenské koloniální posádky, která se zde usadila v roce 1840 po válce proti Sikhům. A obě města se dodnes krásně doplňují. V Islamabadu sídlí vládní úřady a město v noci zeje prázdnotou. Tady, v Pindí, jak Pákistánci svoje město familiárně nazývají, se život prakticky nezastaví. Na největším bazáru, Rajah, nakoupíte všechno. I horolezecké vybavení, vařiče a stany, které budeme vysoko v horách potřebovat. Pákistán i jeho hlavní město leží na křižovatkách starých obchodních cest. A tak i jeho obyvatelé mají daleko k nějakému homogennímu osídlení. Najdeme tady bohatou směsici skoro všech asijských etnik. Převažují Panžábci, potomci Indoárijců, obývající podhorskou oblast, sahající až do Indie. Silným etnikem jsou i Paštúnové s nechvalně známou válečnickou pověstí. Ale ve městě najdete i Sindhy, Mohadžíry a Baluchy ze severnějších oblastí. Všichni ale mají jedno společné. Spojuje je islám, jehož vyznavači tvoří více než 97% celé populace. Většina paštunů jsou sunité a je to tedy tato denominace islámu, která tvoří většinovou víru. Na severu ale žije i islám šíjický a jeho odnož učení ismailitů. Přestože oficiálním jazykem je urdu, mluví jim asi jen 8% obyvatel. Protože angličtina je jazykem bývalých kolonizátorů i současné armády a ta je v Pákistánu důležitým společenským elementem, domluvíte se s ní snadno i tady, na trhu v Pindí. Všechny včerejší nákupy i naše expediční vybavení je ráno naloženo do mikrobusu a následují poslední pokyny Muhammada, našeho horského vůdce, a výprava může odstartovat. Mám hlad. Je mi zima a mám hlad. Někteří trpí už před odjezdem. Mezi pouštěmi střední Asie a pláněmi Pákistánu leží kulturně, historicky i přírodně zajímavá hornatá oblast, geologicky vzniklá srážkou indické kry a asijského kontinentu. Tento titánský střet, trvající prakticky dodnes, vytvořil pohoří Karakoram, Pamir, Kunlun, Hindúkuš a vysoký Himálaj. Do blízkého sousedství se dostávají Čína, Tádžikistán, Afghánistán, Indie a Pákistán. V 60. a 70. letech minulého století se Čína s Pákistánem rozhodli prorazit tato horstva a postavit silnici spojující Islamabad s Kašgarem. Tento, po egyptských pyramidách údajně největší stavební výkon lidstva, z části sleduje starou hedvábnou stezku, obchodní tepnu spojující Evropu s Čínou, která od nepaměti umožňovala střetávání kultur i náboženství. Silnice dlouhá 1200 kilometrů se vine v blízkosti nejvyšších hor světa a podle nejvyššího pohoří, které v sedle Kunjerab, vysokém 4730 metrů překonává, se jmenuje Karakoram Highway. Thank you.
Silnice z velké části sleduje horní tok Indu a je vroubená monumenty připomínajícími její strastiplnou stavbu a vojenskou obranu, při které zemřelo mnoho set dělníků i vojáků z Číny i Pákistánu, pamětními deskami s datem otevření i bizarními ukazateli kilometráže do vzdálených destinací. Najdete na nich přes 5000 kilometrů vzdálený Peking, ale i Karáčí nebo Ketu. Po cestě, která tady v Kohistánu, stavebně nejtěžším úseku karakoramské silnice, existovala před stavbou projektu, napsal buddhistický mnich Fach Xien v roce 403 našeho letopočtu. Cesta je sotva patrná a vede kaňonem s 3000 metrů vysokými stěnami. Žádný krok není jistý. Stezka je opatřená 700 žebříky vedoucími do sedla. Pak pokračuje po provazových mostech přes Indus. Ale ani bezpečnostní situace kolem staré stezky i nové silnice nebyla dobrá. V malých knížectvích, izolovaných v horských údolích, žily labkové přepadávající karavany. V Kohistánu, ležícím zhruba v polovině cesty mezi Islamabádem a Gilgitem, se někdy přezdívalo Jaghistán, země bez vlády a ochrany. Některé úseky silnice není dodnes radno projíždět v noci. Vjezd do nich ale lemují sympatické vesnice, kde se dá poměrně bezpečně přespat i najíst. Pákistánská kuchyně je velice podobná kuchyni severoindické, zvané Mughlai, to je kuchyně mogulů. Vedle rýže je základním pokrmem chléb. Tady v Dasu se peče v peci zvané tandoor chléb roti, měkké a ohebné čapátí, kterým se současně nabírá krmě, i smažený paratha, servírovaný k snídani uvnitř s vejcem a zeleninou. Několik kilometrů severně od Jaglotu se otevírá neuvěřitelná podívaná. Stojíme na místě, kde se stýkají tři největší pohoří světa. Himálaj, Pamir a Hindúkuš. Z místa je rovněž fascinující pohled na masiv Nanga Parbat. Nejzápadnější osmitisícovka díky neskončenému vrásnění stoupá každý rok o 7 mm. Na rozcestí opouštíme Karakoram Highway a pokračujeme po její odnoži podle toku Indu do Skardu. V tomto místě Indus kulminuje svoji cestu na sever. Je ve svém nejsevernějším bodu. Silnice se úzce zařezává do kaňonu řeky, kde lidé dodnes používají bizarní lanovky poháněné jen silou paží, aby se dostali ke svému políčku na opačném břehu. Cesta je udržována po celý rok, ale mnohdy s velkými obtížemi a s velkým nasazením. Sesuvy půdy jsou na denním pořádku. Ani vyhýbání automobilových monster není jednoduché. A k tomu mnoha úsekům cesty chybí asfalt. Pod silnicí ukazuje řeka Indus svou sílu. Hučení řeky překonává hluk dýzlových motorů barevných nákladňáků. A jako šlehnutím kouzelného proutku se panoráma rychle mění. Vyjíždíme z hlubokého kaňonu Indu na plochou náhorní planinu, kde řeka líně meandruje a v dálce dává tušit vysoké vrcholy Karakoramu, z jejich sněhu se napájí. Jen několik kilometrů pískovými dunami a jsme v hlavním městě Baltistánu, ve Skardu. Po dvoudenním putování po Karakoram Highway je dobré si odpočinout a vyspat se. Luxusní hotel ve Skardu umožňuje vrchovatou měrou obé. Někdy máme pocit, že si nás majitel spletl s nějakými VIP hosty, a nebo že jsme se ve snu převtělili za anglické lordy. Byli jsme v krásném hotelu úplně sami. Skardu i celý Baltistán se ocitli pod pákistánskou správou téměř náhodou. Historicky patřil Baltistán Tibetu. Po mnoho let byl spravován z Ladaku.
Místní obyvatelé praktikovali buddhismus a jejich jazyk je velice blízký tibetštině. Kulturní příchylnost k sousednímu Kašmíru je také zřejmá. Vždyť pár desítek kilometrů odtud leží Kargil a dole není proti proudu Indu také daleko. V osudovém okamžiku dělení Indie v roce 1947, kdy Maharáža Kašmíru prohlásil, že jeho země chce stát po boku Indie, povstali vojáci v Gilgitu, oblehli kasárna Veskardu a prohlásili Baltistán součástí severních oblastí Pákistánu. Ale dost historických úvah. Před námi je dlouhá cesta do údolí Baltoro, kde najdeme nejhustší výskyt vysokých hor, včetně bájné K2, druhé nejvyšší hory světa. Ze Skardu vedou dvě cesty do vysokého Karakoramu. Jedna sleduje řeku Šijok a vede do Kaplu a Huše. Druhá, kterou jedeme my, míří k patě ledovce Baltoro do Askole podle řeky Šigar. Silnice je ale příliš honosným názvem pro strouhu, mnohdy přerušovanou pádem lavin a sesuvy půdy. Ale to netušíme, co nás teprve čeká. Zatím naše slušná auta zvládají močály i brody. Někdy čekáme, až se porušená cesta spraví. Vesnice Šigar je centrem malého horského království, odkud bylo v minulosti spravováno široké okolí. Spolu s královstvím v Kaplu a Veskardu tvořilo historický Baltistán. Na konci vesnice stojí doposud skromný palác Maharáži. Lidé Baltistánu jsou menšího vzrůstu. Jejich původ ukazuje do Mongolska a Tibetu. Do Baltistánu se také dostali z ostatních severních oblastí Pákistánu, když byli ve slavných dobách vojenských výpadů zajati a převezeni do Skardu. Asi 60% obyvatel mluví archaickou formou tibetštiny, pomíchanou s perštinou a arabštinou. Tu do jazyka přinesla zřejmě násilná islamizace. Skoro všichni jsou šíjitští muslimové. Cesta na několika místech křižuje řeku Šigar. Všechny výpravy pod K2, Broad Peak, Gasherbrum 1 a 2 i Masherbrum museli projet tudy. A všechny hlásí stejné potíže. Neexistující cesta, padající kameny, stržené mosty, monzunové záplavy, pomalý postup. Dnes je již většina mostů betonových, nicméně udržet cestu s jízdnou i jen pro jeep je obtížné. Jen málo kdy se dá ze Skardu dojet až do Askole. Na úsecích častých sesuvů a tam, kde to je jen trochu možné, vedou dvě paralelní cesty po obou březích řeky, které se současně užívají a opravují. Ve vysokých skalních stěnách se zajímavým způsobem těží polodrahokamy. Lezec se na laně spustí do stěny, navrtá a odstřelí ložisko dynamitem a posléze v narušené hornině hledá drahé kameny. Za vesnicí Daso pokračuje cesta podle řeky Braldu, levého přítoku Šigaru. Ta pod ledovcem mění jméno na Biaho Lungpa. Cesta je již obtížně sjízdná i pro naše džípy. Poněkud lepší silnice vede po druhé straně řeky, ta je ale čerstvě přerušená mohutným závalem půdy, a tak nezbývá, než zkusit štěstí tudy. Brody a močály se střídají se zřícenými kamenitými závaly. Náhon na čtyři kola zatím vše úspěšně zvládá.
Problém přijde až tady. Prudký vodopád odvádějící monzunový déšť z vysoké skalní stěny totiž doslova odplavil několik desítek metrů silnice. Neexistuje žádné jiné řešení, než silnici obnovit. Mezitím náš Sirdar kontroluje najaté nosiče a rozděluje práci i odměny. Nastává koncert práce téměř sisyfovské, nerovný boj s přírodou. V ledovcové vodě vzniká skromný základ silnice. Jako bájný Sisyfos i lidé u Foljo znovu a znovu valí kameny, aby na cestě zpět našli silnici opět přerušenou. Už stojí skromná opěrná zeď silnice. Ta se musí vyplnit kamením. Na staveniště přijíždějí noví cestovatelé a posilují tým. A je tu první pokus o průjezd. Druhý pokus o průjezd opačným směrem už tak úspěšný není. Třetí pokus vychází už dobře a lidé i materiál se posunují dál. Do Ascole už není daleko, ale cesta pokračuje jen velmi pomalu. Taky se už smráká. V Pacore se sejdou poutníci z Baltora i ti, kteří potká dvojku teprve míří. Předají si informace o stavu silnice a občerství se. Dál je silnice otevřená, ale skrývá velké nebezpečí. Z vysokých stěn padají totiž kameny různých velikostí, které sice nezablokují cestu, ale zraní nebo zabijí osádku aut. To se stalo asi týden před naším příjezdem. Čínský horolezec, který měl vylezeno již 13 osmitisícovek, chtěl završit svoji sbírku trofejí poslední horou K2. Někde tady, cestou do Ascole, byl ale v džípu zabit padajícím kamenem. Jaká potupná smrt pro horolezce, který asi zažil jiná, větší nebezpečí ve vysokých horách na laně a přežil. Ale tady za vesnicí Chango, asi 20 kilometrů před Ascole, přichází definitivní konečná. Velký zával na dobro přerušil silnici
a tak je nutno pokračovat pěšky a za závalem počkat na jeep z Ascole, který pomůže s materiálem a snad i s lidmi. Ascole nás vítá. Malá a velice chudá vesnice prudce nabyla na významu jako konec silnice, po které se přepravují horolezci i chtiví turisté na ledovec Baltoro a dál ke slavným osmitisícovkám. Zde je možné najmout nosiče a částečně i nakoupit drůbež a základní potraviny. Za dva dny odtud bude již věčný led a jen málo příležitostí k nákupu. Vyslechneme jen něco z tesků i žádostí místních obyvatel, kteří jsou všichni šíjitští muslimové, a uložíme se ke spánku. Zítra nás čeká první den pochodu k ledovci. Ve tváři a v očích tohoto nosiče, který potká dva, již mnohokrát byl, asi přečteme všechno, co nás v příštích dnech čeká. Nechme ale oka dvojce vypovídat Reinholda Messnera, který zvládl všech 14 osmitisícových vrcholů. K2 je nejkrásnější osmitisícovkou, kterou jsem vylezl. Je tak obrovská, že by se do ní vešlo 42 Matterhornů, postavených jeden na druhý. Hora je ale vystavená silným větrům a bouřím a je velmi lavinozní. Mnoho výprav na ní skončilo tragédiemi ve sněhových lavinách. Nejvíce fascinující je zajisté cesta Magic Line, na kterou jsem vždy myslel. Bohužel v roce 1979 nemohla být uskutečněna. Ale život mě naučil, že ne všechno, o čem sníme, musí být uskutečněno. Někdy z logistických důvodů, jindy proto, že tým na to prostě nemá. U velikých hor se ostatně nepovažuje za neúspěch, když není dosaženo vrcholu, ale je nalezena nová zajímavá cesta. Také nás to naučí si uvědomit, že my lidé máme svoje hranice. Noci plné obstarávání posledních detailů i najímání nosičů, vyrážíme konečně z Ascole na slavný trek po ledovci Baltoro na Concordii, krásné to ledovcové křižovatce pod osmitisícovými horami K2, Broad Peakem a oběma Gasherbrumy. Dnes je trek pro svoji krásu a výjimečnost poměrně často navštěvovaný nejen horolezci, kteří tudy vedou expedice na osmitisícovky, ale i milovníky trekkingu ve vysokých horách. Nebylo tomu ale tak odjakživa. Celá oblast zůstávala poměrně dlouho skryta očím Evropanů. Prvním bílým návštěvníkem Skardu byl v roce 1835 G.T. Vigny, po kterém je pojmenován jeden z ledovců na Concordii. Alexander von Humboldt doporučil britské východoindické společnosti tři bratry Schlagintvajty, Hermana, Adolfa a Roberta. Ti byli pravděpodobně prvními Evropany na ledovci Baltoro i Biafo v letech 1855 až 1857. Thomas George Montgomery, člen zeměměřičského týmu Survey of India, poprvé zaměřil K2 a prohlásil horu za nejvyšší vrchol Karakoramu. Náš tým zatím přenocoval v Korofonu a nyní léčí první příznaky namáhavé cesty.
Nosiči tady na Baltoro ale mají lehčí život než jejich kolegové v Nepálu. Vláda Pákistánu stanovila jejich maximální břemeno na 25 kg, ve výškách přes 5000 metrů pak jen 20 kg. Dále ustanovila takzvané etapy neboli stages a jimi podělila celou trasu výstupu. Jedna etapa je honorována stanoveným fixním honorářem. Etapa ale neznamená vždy jeden den cesty. A tak, chcete-li jít rychleji, můžete o to nosiče požádat. Musíte jim ale víc zaplatit. Navíc je nosičům přiřknuta vapasy, odměna za zpáteční cestu domů, a ještě musíte zaplatit za jejich pojištění. Pakistánský toj-toj, senzační, tady je to bezvadný, kam se na to hrabě nepá. Na obzoru se již rýsují bílé vrcholy hor a my jdeme druhou etapu cesty z Korofonu do Bardomalu. Cestou je třeba překonat řeku Dumordo, vytékající z ledovce Panma. V minulosti tu bylo jen zavěšené lano, po kterém se cestovatelé vlastní silou museli v malé bedničce přetáhnout přes řeku. Dnes tu stojí most, na kterém domorodci vybírají skromné mýtné. Rádi zaplatíme. Ušetří nám to minimálně půl den pochodu. Nedaleko soutoku řek Dumordo a Biaholukpa stojí podivný úkaz, vzdáleně připomínající návštěvu jiných civilizací. Až po chvíli zjišťujeme, že zaparkované vesmírné lodě jsou latríny kombinované se sprchami. Nedaleko odtud je i malý hřbitov z hroby zahynulých nosičů. V Bardomalu kempujeme na krásném místě u řeky. Nosiči mu říkají Skamcok, suchý keř. Chystá se večeře a v kempu panuje dobrá nálada. Přece jen ale něco nefunguje. Rozbilo se malé kožené těsnění u pumpy vařiče. Nosiči si ale umí poradit se vším. Stará bota posloužila k výrobě nového těsnění a vařič opět spokojeně hučí. Nejdřív se nadrtí zrní, pak se vyrobí mouka a z té se upeče chleba. Vše pěkně od samého počátku. Z Bardomalu vede cesta do Paiju. Paiju je posledním místem kempování na holé zemi. Další dny se spí povětšině na ledovci. V osadě je také poslední možnost nákupu základních potravin. Kemp je malý a náporu cestovatelů i jejich nosičů nestačí. Je dobré být na místě včas a vybrat slušné místo k přenocování. Tradice mezi místními nosiči říká, že jídlo do Paiju si musí obstarat sami. Od Paiju dál ale platí veškeré náklady klient. A to nejen náklady na potraviny, ale i oblečení, stany a další materiál. Nechcete-li se o boty a oblečení sami starat, můžete se dohodnout se sirdarem a připlatit. V Paiju je rovněž zvykem obdarovat doprovodný tým masem. Vedle drůbeže se večer většinou poráží přivedená koza nebo ovce. Maso se pak podle seznamu spravedlivě rozděluje. Spravedlivě rozdělit na záda nosičů se ale musí i všechen další materiál, kerosen i potraviny. Nosič, který večer skončí s vynáškou, je okamžitě odměněn a poslán dolů. Malý náklad i rotace nosičů vyhnala jejich množství na začátku treku na 35.
Tolik nosičů pro 8 lidí jsme nikdy neměli. Jejich množství však každodenně klesá. Večer je z Paju vidět trasu naší další cesty. Poslední noc v teple se musí oslavit. Někteří čekají s porážením zvířat a s rozdělováním až na ráno, aby maso zůstalo čerstvé. Nad Paju už nebude kuchyně tak pestrá. Často bude k obědu jen konzerva a předpečený chléb. Proto tradice tohoto treku velí dobře se občerstvit před vyššími a chladnějšími etapami. A nejen to. Nosiči si nárokují i jeden placený den volna na 7 etap. A protože jedna etapa neznamená vždy jeden den, mohou mít neděli třeba každý pátý den. Dál cesta stoupá po 62 kilometrů dlouhém ledovci Baltoro, třetím největším v celém Karakoramu. Cestu v této nižší části ledovce lemují bájné lezecké stěny. Ulibiaho, Trango a masiv Katedrál. Ani námaha a stres výstupu nedonutí muslimy porušit svůj denní pětifázový modlitební rituál. Den končí v Koburce, na krásném místě. Bohužel však v dosahu kamenů padajících ze stěny, jejíž vrchol nelze dohlédnout. Našimi celodenními průvodci budou dnes Paju Peak, mizící v dálce pod námi, věže Trango a mohutný masiv Katedrál. Stálým obrázkem na treku jsou karavany koní, bez přestání zásobující vojenské posádky palivem. Válka Indie s Pákistánem trvá už 50 let. A zdá se, že ani jedna strana nehodlá ustoupit nebo se dohodnout. Byť předmětem sporu je bezcenný ledovec Siachen, ležící ve výšce nad 7000 metrů. Konfliktu padlo za oběť již několik tisíc vojáků z obou stran. Většina nepadla ale kulkou v boji. Nýbrž podlehla horské nemoci, nemilosrdně kosící vše živé v této zóně smrti. Proti katedrále na opačné straně ledovce pomalu vystupuje ledovec Mašerbrumu, který teprve zítra ukáže svůj 7821 metrů vysoký vrchol. Ledovec Baltoro, v těchto místech desítky metrů silný, je pokryt vrstvou štěrku, která někdy klame, a mění jeho barvu na temnou barvu kamene. Není divu, že věže Trango tak očarovaly horolezcům. Očarují každého cestovatele a pro filmovou kameru jsou neodolatelným magnetem.
Postupujeme ledovcem dále na východ. Kuchař Muhammad, ismailský muslim, je nejen mistrem svého oboru, ale i neúnavným chodcem a trochu i komikem. Rychle tající voda vytváří v okolí ledovce nebezpečná místa pro postup. Sklouznout do téhle pasti znamená vyplout z podzemí po 40 kilometrech někde v Askole. Ale ani přechod úzkých ledovcových potoků nemusí být jednoduchý. Kameny se totiž v noci obalí ledem, po kterém sklouzne každá podrážka. V kempu Urdukas si někteří movití členové expedice dopřáli čerstvou pepsikolu. Urdukas, ležící v prudké stráně, je rozlehlejší a čistší než Paju. Jsou odsud překrásné výhledy na Trango, bezejmenou věž i katedrálu. Šíjitští nosiči dokončují poslední modlitbu. A kemp se ukládá k spánku. V ranních slunečních paprscích ledovec rychle taje a malé říčky vytvářejí jemnou krásu. Balvanům chránícím svým stínem led, který je ze spodu drží, se říká ledovcové hřiby. A za táborem Koro 2 se pomalu otvírá ledovcová pláň Concordia s K2 a Mustakvíkem na jedné a Mašerbrumem na druhé straně řetězu hor. A podívejme se na to čarokrásné panoráma osmitisícovek. Broad Peak, po něm Gašerbrumy a nakonec Baltoro Kangri, zvaný též Zlatý trůn, a Čogolisa, na které tragicky zahynul Hermann Bull. Na Concordii není příliš útulné bydlení, ale kdo by nechtěl ráno vyhlédnout ze stanu a málem si zlomit vaz, aby dohlédl výšky té obrovské K2 a spatřit tu krásu. Burácení lavin podtrhuje hrozivou moc hor.
K2 bezkonkurenčně vládne Concordii, kde se slévají tři ledovce. Godwin Austen od K2 a Broad Peaku, horní ledovec Baltoro a ledovec Viň od Čogolisi a Gondo Gorola. Broad Peak dostojí svou šíří svému jménu. A K2 skutečně vidíte i ze spacáku. Ani v base campu pod Broad Peakem nechyběli krajané. Já furt tvrdím, že svět je malej, takže protože malej je, tak náhoda chtěla tomu, že jsme se potkali na Concordii ve výšce 4800 metrů. My jsme byli s Petrem Maškem na expedici na Nanga Parbat, kde se nám nakonec zadařilo té finále. Já jsem stál na vrcholu, Petr to otočil 200 metrů pod vrcholem, což nakonec je smutná záležitost, ale zase na druhou stranu krásná, protože nakonec toho horolezectví je o tom, aby člověk mohl lézt a aby ne vylezl nahoru, ale aby se tam odsaď vrátil, takže ty hranice on věděl, kde má, podařilo se mu vrátit. Teď jdeme spolu po třetí na K2. Jak to tam bude, uvidíme, protože to počasí je letos rozdrbaný v celém světě. Pro nás to bude třetí pokus, jednou jsme vylezli Abruzziho do výšky 7400 metrů, předtím jsme vylezli Česenův pilíř až na rameno K2 do výšky 8000 metrů. Chtěli jsme teď nalézt do Česena zase a jít lehkým stylem nebo skoro alpským stylem nahoru, ale ta potvora zatím se schovává v mrakách, ale jinak tam je támno, takže uvidíme, co se bude dít, až se dostaneme pod kopec. Tady jsme všichni, sedíme celá expedice, je to mix, vlastně mezinárodní, italsko, americko, česká, švýcarsko, ještě bych zapomněl Honzika ze Švajcu. Mike, Jany, Maximiliano, Don, Diego, Roman Langer, Tomáš Kolmazník. To jsem já! Sešlo se nás tady asi 9 lidí. Všichni jdeme líst na Broad Peak. A inshallah počasí maybe summit. A jak tomu tak ve vysokých horách bývá, počasí má poslední slovo. Hora pustí nebo nepustí, bez ohledu na to, jak je člověk vybaven, natrénován a jak je na tom psychicky. I my jsme kvůli počasí museli upustit od průstupu sedlem Gondo Goro a pomalu jsme zabalili a vraceli se po ledovci Baltoro dolů. Vracejí se i nosiči, šťastní, že nemusejí projít riskantním a lavinózním sedlem, kde jich už několik zahynulo. Ale ani nám nešlo na treku vše dobře. Uskřípnutý nerv způsobil Daně takové bolesti, že ani sedativa nepomohla při sestupu. Bylo jasné, že Dana dolů nesejde. Ráda, že žiju. Nakonec bylo nutno s obtížemi přes armádní vysílačku zavolat ze Skardu záchranou helikoptéru a vybudovat pro ní improvizovaný heliport.
Zbytek výpravy schází mezi tím až pod čelo ledovce do Askole. Tam se vyplatí nosiči, oslaví se konec expedice a poděkuje se všem domorodcům. Bez nich by byl náš výlet na Konkordii zhola nemožný. Konkordia je místem, kde člověk vnímá svou malost i úžasnou krásu přírody, která nevytvořila jen osmitisícovky, ale i štíhlé a nádherné věže níže na ledovci. A zážitek z pohledu na K2 se stěží dá popsat slovy. Tak masivní je její tvář a současně tak elegantní a éterická. Hora všech hor. Karakoramu není nic jednoduché a samozřejmé. Dáte-li se uchlácholit průjezdnou silnicí při cestě k horám, může se vám stát, že se ocitnete v pasti. Silnice zpět nejenže je nesjízdná, ale přímo chybí. Stačí napadne-li na hřbetech velikánů něco sněhu a sluníčko trochu víc zasvítí. A katastrofa je tady. Padají laviny, sesouvají se kopce a silnice mizí. A to se přihodilo i nám po cestě z Askole od ledovce Baltoro do Skardu, správního města Baltistánu. Tomu, kdo se pozorně díval na první díl našeho seriálu, bude tohle místo povědomé. Ano, právě tady jsme skoro celý den spravovali silnici, kterou vzala voda. A teď jsme tu zas, na stejném místě. Ale silnice už stojí jinde. Znamená to, že už ji někdo stavěl po druhé, možná i po třetí nebo po desáté. Tomu se říká sisyfovská práce, a nebo taky silnice na jedno použití. Trochu závidíme nemocné Daně, která cestu absolvovala helikoptérou, ale nerouhejme se. Nakonec vše dobře dopadlo. Auta byla vysvobozena a my projíždíme po stále lepší silnici do Šigaru a do Skardu. Pod mostem zuří řeka Braldu, přitékající od ledovce Baltoro. A už projíždíme skrz Šigar, sídelní město jednoho ze tří malých království tvořících Baltistan. Údolí se otevírá a řeka Šigar meandruje ke svému soutoku s Indem blízko Skardu. Lepší informaci o tom, kde jsme, poskytne mapa. I ta je ale těžko dostupná. Přestože lepší na trhu neexistuje, je na ní jen malé spolehnutí. Ale Skardu najdeme snadno. Stoupáme nad město k pevnosti Karpočo. Stojí na skále stejného jména, která dominuje celému plochému kraji soutoku Indu se Šigarem. Pevnost postavil v 17. století nejslavnější král dynastie Makpon, Ali Sher Khan.
V jeho době ovládalo Skardu celý Baltistán a dobylo nad Tibetem i Ladak. Ale ještě dávno předtím, v dobách bájných říší Kušan a Gupta, přijali místní obyvatelé buddhismus ze sousedního Kašmíru, tedy centra Mahájánské školy. Obě země byly ovládány Tibetem. V té době, někdy mezi 1. a 5. stoletím našeho letopočtu, se pravděpodobně Tibeťané v několika vlnách přistěhovali do Baltistánu. Tím se vysvětluje etnický původ dnešních obyvatel i jejich jazyk, tak podobný tibetštině. Tehdy byl oslaben vliv Lhasy a Skardu bylo ovládané z Ladaku. Baltistán zůstal buddhistickým až někdy do začátku 16. století, kdy misionáři z Kašmíru přinesli do země šíjitský islám. Ostatně ani hradní kastelán nepostrádá tibetské rysy. Ale šiša, kterou kouří, je spíše arabským vynálezem. V podhradí se zastavil čas někdy v době starých makponských králů. Dnešní silnice ze Skardu do Gilgitu existovala jako karavaní stezka od nepaměti. Pojedeme po ní nejdříve podél Indu na Karakoram Highway a po ní pak na sever do Gilgitu a do Hunzi. Karakoram Highway není dálnicí v našem slova smyslu. Stěží se na ní auta i jen vyhýbají, ale s cestami na ledovec Baltoro se vůbec nedá srovnat. A tahle monstra by také dál do hor nedojela. Ale i luxusní highway má své problémy. Sesuvy půdy ani zemětřesení ji nešetří. Někde na tomto místě, ještě před existencí silnice, sesulo v roce 1841 zemětřesení celou horu do koryta řeky. Sesuv vytvořil přirozenou přehradu, jejíž hladina sahala až do Gilgitu. Ta se samozřejmě začas protrhla a smetla celé vesnice. Utopila tisíce lidí, včetně batalionu sikhské armády, ležícího nějakých 500 kilometrů po proudu. Toto nebezpečí existuje dodnes. A i když silnice má být teoreticky průjezdná celoročně, bez závalů a problémových míst ji najdeme jen pár dnů v roce. Za nepřízně počasí nebo při zavalené silnici najdou šoféři i cestovatelé vždy nějaká útočiště, kde přespí, najedí se a čekají. Čekání patří bytostně k cestování v Karakoramu. Není-li zával, přijde sníh. Není-li sníh, přichází déšť a odnáší kusy silnice. Ale lidé si už zvykli. Sedí a čekají. Však vláda nebo armáda se postará o zprůjezdnění. Údržba silnice je obtížná a drahá, ale je také věcí prestiže. Často jsme uvažovali, co vede řidiče k takovému parádění svých miláčků. Některá auta jsou opravdu skvosty. Vyzdobena není jen korba a kapota. Krášlení zabíhá do nejmenšího detailu. Jde o náboženskou symboliku? Nebo o snahu o vzbuzení pozornosti? Je auto sexuální symbol? Nebo umělecké dílo?
Nenapodobitelný originál či posvátná bytost hodná uctívání. Asi všechno. Vjíždíme do Gilgitu. Gilgit je správním centrem celého severního Pákistánu, takzvaných severních provincií. Současně se svým hospodářským významem a privilegovaným postavením svých trhů požívá i jiné nechvalné pověsti. Je totiž městem s takřka rovnoměrným zastoupením všech tří islámských sekt – sunitů, šiitů a ismailitů. To v minulosti vedlo k častým střetům mezi obyvateli. Současná situace, kdy islámští fanatici silně politizují již tak dosti antagonistické skupiny, ještě přilévá oleje do ohně. Ismailité a šíité nemají rádi puritánské vahabistické sunity. Sunitům a ismailitům se nelíbí vztahy šíitů s okolními sousedy v Baltistánu a Íránu. A sunité a šíité závidí ismailitům jejich vzdělání a hospodářské úspěchy. Napjatá situace škodí obchodu i turismu. Tady na hlavním bazaru bývalo rušněji. Dokud šíité nevybombardovali ručními granáty obchody sunitů, i naopak. Některé obchody zůstávají ze strachu zavřené. Ale život jde dál. I když někdy brutálním způsobem. Let je v letním horku dobrým obchodním artiklem. Každá sekta má ve městě svoji mešitu. Modlitba večer v mešitě je vlastní všem třem znepřáteleným islámským sektám. I když na ulici za dne vypadá situace poměrně mírumilovně, večer má armáda i policie pohotovost. Historie města byla klidnější. Od 15. do 19. století vládla provincií dynastie Tarakan a dominantním kmenem byli Šinové, kteří přišli z dolního toku Indu. Ti si také přinesli svůj jazyk Šina, kterým se tu mluví dodnes. Zacházení se zvířaty je drsné a kruté. Krutý byl i první vládce Gilgitu, Shri Bhadat. Ve škole se učí o jeho kanibalismu. Staré pověsti tvrdí, že jeho dcera se spolčila s perským bojovníkem Azurem Jamšerem, aby krále zabili. Poté se za Peršana provdala a založila dynastii, která dodnes vládne v sousední Hunze. Řeznictví snadno najdete podle zápachu. Maso se musí spotřebovat opravdu rychle, než do něj hmyz stačí naklást vajíčka. Jen dva dny po našem odjezdu byl v Gilgitu vyhlášen výjimečný stav. Tři lidé byli v autobusu zabiti a město odříznuto od světa a neprodyšně uzavřeno.
My však odjíždíme za krásného rána, nic netušíce o osudu příštích dnů. Naše cesta se točí na sever, do Hunzy. Křižujeme řeku Gilgit a po Karakoram Highway stoupáme směrem ke Kundžerabskému sedlu. U odbočky k základnímu táboru pod Rakaposhi stojí tenhle zázrak techniky. Mlýn pohání horská ledovcová bystřina. 7789 metrů vysoká krasavice Rakaposhi nás bude ode dneška provázet všude. I se svými dvorními dámami. V krásné kotlině pod 7000ovým ultarem leží Hunza, nebo správněji pevnost Baltit nad hlavním městem Hunzy Karimabadem. Jména města, pevnosti i provincie jsou ale synonymní. Naše první kroky vedou do manufaktury koberců, typického produktu celého údolí. Tohle je milkwort, ten barví ostře žlutě, jak tady můžete vidět. Z delfínia zase dostaneme trochu tmavší žluť. Tady je rozmader. To je namletý kořen rostliny, ten dává odstíny červené. Tohle je indigo, extrakt z rostliny, z listů rostliny. Cassiophicus, to je latinský název, dává zase hnědou barvu. Je to vlastně lusk rostliny. Kočinil, to jsou vlastně broučci. Je to nejdražší přírodní barvivo v Evropě a všude. Dává růžovou barvu. Ale když ho smícháme se žlutou a červenou, dostaneme hodně tmavou červeň. Kočinil je velice vzácný. Dříve přicházel jen z Jižní Ameriky a také ze Španělska. Ve střední Evropě nikdo nevěděl, co to vlastně je. Říkalo se, že to je v podstatě rozemleté zrno, něco jako pohanka. Malá zrnka. Uzlík potřebuje vždy dvě nitky, jedna vepředu, druhá vzadu. Tohle je perský uzel. Turecký uzel, ten vypadá takhle. Při tkaní kilimů se vlna prostě naležato provléká skrze nitě útku, zatímco technika sumak používá vracející se smyčky. Jak to tady vidíte okolo mých prstů? Tady vidíte oplet vždy dvou nití útku při výrobě kilimů. Každá vrstva vazby se pak řádně utáhne. Podle těsnosti utažení se posuzuje kvalita koberce i jeho cena. Obchod našeho průvodce v centru Karimabadu byl otevřen dlouho do noci. Na místní jídelní speciality musíme zajet na opačný konec města. Ale malá výjížďka stála za to. Však posuďte sami. Nezbíhají se vám sliny. Místnímu celozrnnému chlebu se říká piti. Je o něco silnější než čapátý a peče se v hliněné peci. Musí být čerstvý a tak se pekaři střídají, ale pec hoří celý den. Někdy i dlouho do noci.
První ranní paprsky ozařují vrchol Rakaposhi. Je na ní krásný pohled ze starého muslimského hřbitova. Hroby prostých lidí leží v otevřené části hřbitova. Královská rodina má náhrobky svých mrtvých obehnané zdí. Nejstarší částí města je pevnost Baltit ze 13. století. Mezi lety 1990 a 96 byla celá pevnost rozebrána a velice citlivě zrekonstruována. Ani znalecký pohled by to nepoznal. Vládci v Hunze se říkalo Mir. Byl to právě Mir Nazim Khan, který dal pevnosti dnešní neobvyklý tvar i barvu. V jejich zdech probíhala koncem 19. století čilá diplomatická aktivita mezi imperiálním Ruskem, snažícím se proniknout na jih k moři, a Británií, držící v té době Velkou Indii. V učebnicích historie se tato válka tajných agentů nazývá Great Game, neboli Velká hra. Pradědeček našeho průvodce na ní měl osobní podíl. Pradědeček se poznal s diplomatem Grabčavským v roce 1889 a také se znal s kapitánem Francisem Younghusbandem, britským vyjednavačem. Film Souboj stínů, jak ruská diplomacie nazývá velkou hru, byl natáčen tady v pevnosti a já jsem tam hrál roli mého pradědečka. Jeho přezdívka byla Dhadu. Obě supervelmoci tehdy moudře usoudili, že nejlepší bude, když jejich impéria spolu nebudou fyzicky sousedit. Tak vznikl Vaghanův koridor, podivná oblast severního Afghánistánu sahající až do Xinjiangu a sloužící jako nárazníkový pás. Tajemná sláva i věhla z Hunzy ale pramení jinde. Zasloužil se o ně James Hilton, který v románu Ztracený horizont, tehdy Chile překládaném bestselleru, popsal Hunzu jako kraj lidí dožívajících se převelice dlouhého věku. Sem také situoval Ztracené království i bájné Shangri-La, průsmyk vedoucí do věčnosti a nesmrtelnosti. Pohled od pevnosti k vysokým horám dává tušit, že lepší kulisu si James Hilton pro svůj román nemohl vybrat. Na západním okraji asijského horského systému se zbíhají Hindúkuš, Himálaj a Karakoram, aby vytvořili spleť vysokých štítů a dlouhých ledovců. Horskou nádheru, která bere dech. V oblasti existuje největší koncentrace vysokých hor na celé zeměkouli. Nestojí tady sice ta nejvyšší, ale považte, vedle 8000 Nanga Parbat, K2, Broad Peaku a obou Gašer Brumů je tu 160 hor vyšších než 7000 metrů a 30 vrcholů přes 7500 metrů. Mnohé z nich ani nemají jméno. Nanga Parbat drží další prvenství. Mezi vrcholem hory a sousedním kaňonem Indu je výškový rozdíl 6,5 kilometru. A 4000 metrů vysoká jižní stěna hory také nemá jinde obdoby. Mezi vysokými horami v údolích jako Hunza žijí lidé různých etnik a náboženství, mluvící mnoha různorodými jazyky. Náš seriál se jen letmo dotkl některých slavných míst v Karakoramu, ale tím explorerská činnost zdaleka nekončí. Vždyť v Karakoramu najdete vysoké hory i malebné vesnice, které ani nejsou na mapě. Příště se vydáme dál.